Po 8. hodině jste stále na Frekvenci 1. Dnes jsme, přátelé, v senzační společnosti. Je tu Marek Eben. Dobrý den. Dobrý den. Krásné ráno. Zaregistroval jste, že je dneska pátek 13. Jo. Šťastný to muž. No, bacha na to. Vidíte, ale já nejsem moc pověrčivý. Ne? Já jsem měl na pátek 13. docela štěstí. Já mám pocit, že jsem dělal první TT, že to byl pátek 13. řekl bych. A nervózní jste určitě byl, ne? Strašlivě. No strašlivě, protože to byla příležitost, kterou jsem do té doby nikdy neměl. Takže byl jsem z toho vycukaný teda až za ušima. No a od té doby nějaký rituál? Třeba co vám tenkrát přineslo štěstí a řekl jste si, že už se toho nikdy nevzdáte? Ne. Já nic nemám takového. Ani s kapelou nemáme nic takového, zaplať pánbu. Já když vidím soubory, jak vždycky mají nějaké pokřiky. No bohové, jasně, plácaš ho tak jako. No, nebo viděl jsem Madonu, jak se s ním musí všichni modlit. No, tak jako my bychom celkem katolíků měli v kapele dost, jo, ale tohle nepraktikuje. Jako jo, ale potichoučku každý tak jako po svým. Po svým, jasně. No, jo. Na Frekvenci 1 čas na rychlé otázky. S povídaným teď tady v uvozovkách bude Marek Eben, který je tu s námi. Nejoblíbenější tanec. Je. No, co nejpomalejší. Boty hnědé nebo černé? Černé. A když moderujete, tak jako podklady papír nebo tablet? Papír. A vůbec úplně první akci, kterou jste moderoval, teda vy jste mluvil o TT, to byla ta velká, ale taková ta úplně první, třeba školní besídka. Víte, že jste se trefila. Tak byla školní besídka. Taková školní akademie. To byl, kolik mě mohlo být, já bych řekl, že tak 10-11 let. A s Markétou Rážovou jsme to moderovali. My tam hráli takový jako ústřední pár a prováděli jsme tím programem. Jo? A bylo to kvůli tomu, že už jste jako byl známý, tak si vás ne? Ne vůbec, vůbec. Jenom asi jsem něco recitoval ve škole, recitační soutěže, tak to tehdy bývalo zvykem, ale jinak vůbec. A taková zákeřná otázka od nás, kdy jste byl naposledy na kole? Na kole? No. Jako na jízdním no, kole? Na jízdním kole. No, předevčírem. Opravdu? No jo, ale já mám teda e-bike. No, já co mám, jsem se chtěl zeptat, no, jestli, už jste, elektrické kolo, jestli už jste podlehl. A jezdím pomaličku, v klidu, opatrně. Já jsem nikdy žádný velký cyklista nebyl, ale u nás ve Varech, tam si můžete vybrat, buď to pojedete do kopce, anebo z kopce. A já jsem měl nejdřív normální kolo a pak jsem shledal, že nechci umřít v sedle. Že prostě v sedle bicyklu nehodlám zemřít. A to mě tam hrozilo vážně, takže teď mám i bike a to mě vyhovuje. Máte přilbu? Promiň. Už vám došla baterka někdy? Ne, ještě ne, protože já vám řeknu, proč nikdy tak daleko nedojedu. Páteční ráno na Frekvenci 1 je to logické. Zítra den D, hlavně ve znamení tance. Startuje nový ročník. Taneční páry nové, ale staré, známé, moderátorské tváře. Vy a Tereza Kostková. Už se blíží nervozita? To víte, že jo. Mně se nervozita blíží už 3 měsíce předtím. Fakt. No jo. To vám tak jako sedí v zátylku, nemůžete ještě nic dělat, celkem nemůžete se na to moc chystat, protože ta situace se může změnit a je dobré připravovat to v té aktuální chvíli. Ale už vám to sedí za zády a každou chvíli vám to někdo připomene. Se omlouvám. Ne, ale víte co, mě to samozřejmě těší, protože potkávám spoustu lidí, kteří mě říkají, že se těší a že už v sobotu jsou přichystaní a že už vědí, co budou péct na tu sobotu a s kým se sejdou. A to je hrozně milé. A mně připadá, že je to jedna z nejcennějších věcí na tom pořadu. A máte nějaký trik, jak se zbavit trémy? Jsme tam měli kolegyni, která běhala po schodech. Blbý, že pak se špatně mluví na ten mikrofon. To mně nefunguje moc. Mně vlastně funguje jenom ten pocit, když víte, že jste dělali, co jste mohli. Tak když nemáte pocit dluhu, že jste to někde zanedbali nebo zlajdali, tak pak si řeknete, no tak dobře, tak co jsem mohl udělat, jsem udělal, no tak pánu bohu poručeno. Teď už snad to nějak dopadne. A se spaním problémy nemáte. Teď myslím teda jako v souvislosti se jako takhle se Stardance. Ne, jako se, jako z té nervozity. Jako, že bych se budil v noci. No. No, docela zrovna dneska v noci jsem se vzbudil, ale z úplně absurdního důvodu. A sice, že jsem se snažil vzpomenout si na jeden verš
na písni, kterou se učím a nejsem schopen se ji naučit, což je o to blbější, že jsem ji sám napsal. Prostě žádná se mi tak pitomně neučila jako tahle. A nemohl jsem si vzpomenout. A pochopil jsem, že neusnu dřív, než to zjistím, takže jsem musel vstát a jít se podívat. Pak jsem si šel zase lehnout. A usnul jste. Pak jsem pak musel. Už jo. Ano, pak jsem musel. No a texty máte pro jistotu takhle někde hozené na zemi při koncertě? Zatím ne. Snažím se to ještě oddalovat ten moment, protože jak to jednou uděláte, tak už se toho nezbavíte. Jak to jednou uděláte? Je to jako, když hrajete v divadle roli. Můžete ji hrát 100krát a v té roli čtete dopis. No a rekvizitář vám připraví ten dopis. Vy prostě 100krát čtete ten dopis, takže ho skoro si řeknete, že není možné, že byste ho neuměli. Když tam jednou nebude, nedáte to dohromady. Je to zvláštní fenomén, ale je to tak. Ten mozek si prostě zvykne, že tam může vypnout a nepřistaví vám tu informaci. Takže se snažím ještě, pokud to trošku jde, obejít se bez papíru. Ještě v předvečer Stardance startuje velká taneční soutěž pro školy. Tančí celá škola. Ambasadorkou je Veronika Lálová, tedy tanečnice, která taky prošla, pořádá to Česká televize. Přihlásit se může kterákoliv škola. Přesná pravidla jsou na stránkách České televize. Kdyby vám někdo řekl, ať ho naučíte nějaký tanec, valčík, polku, dokázal byste to? No, možná valčík tak jakože velmi neobratně bych vysvětlit dovedl. Ne, že bych to dovedl předvést tak, jak to má korektně být, ale některé věci víte už jenom z toho, jak hodnotí porota. A to už jsem zažil, teď to bude 12. rok po sobě. Takže víte, jak máte držet ruku a jak má vypadat ten rám a že nášlapy mají být přes patu, na rozdíl od latiny, kde by měly být přes špičku. A tohle to všecko by člověk teoreticky věděl. Kdybych to tak uměl předvést. Chodil jste do tanečních? Chodil. A byla to otázka, když vám nabízeli moderování Stardance poprvé. No, jestli jsem chodil do tanečních? Ne, vůbec. To se neptali. A já jsem to taky nechtěl dělat. Já jsem hned řekl, to vůbec. Protože když mě volali, tak oni říkali, my bychom vám chtěli nabídnout takovou reality show. A tehdy jediná reality show, teda co já jsem znal, byl Velký bratr. Jasně. To vůbec to zapomeňte. To. A oni, aby to vylepšili, říkali, ale to je o tance. Já jsem říkal, no to vůbec. K tomu já nemám vztah moc. Nikdy mi to moc nešlo. No ale pak mi poslali ty DVDčka, té originální britské verze. A to rozhodlo. Respektive rozhodlo, když se moje žena v 2:30 ráno chtěla podívat ještě na další díl. Aha. A to jsme to měli bez překladu a nikoho z těch celebrit jsme neznali. Ale tak nás to chytlo, že jsem si říkal, no jestli tohle nebude lidi bavit, tak už nic. A v tanečních jste měl nový oblek nebo po bráchovi? V tanečních jsem měl nový oblek. Ale měl jsem partnerku, měl jsem... Po bráchovi? Ne, ale jakože že měl jsem partnerku na míru, protože to bylo děvče, s kterým jsem tehdy chodil. Takže nám odpadlo to trauma z toho, když si máte vybírat toho partnera. Mm-hmm. Tak my jsme si vždycky stoupili šikovně a vrhli jsme se naproti, takže jsme urvali jeden druhýho, ještě než jsme mohli dostat někoho jiného. Páteční ráno na Frekvenci 1 spolu s námi je tu dnes Marek Eben. Už zítra to tedy vypukne další ročník Stardance, aneb Když hvězdy tančí. Klasické moderátorské složení, tedy Marek Eben a Tereza Kostková, víte přesně, co ten druhý řekne, anebo si necháváte občas pro toho druhého nějaké překvapení v tom moderování? Někdy tam překvapení jsou a samozřejmě jsou věci, které musíte poměrně slušně umět, jako je ten začátek. I tam se teda může stát, že k nějaké improvizaci dojde. Například, když někdo neví, což jsem častěji já, a Tereza, neboť je o mnoho mladší než já, tak většinou ví. Fakt jste měl někdy okno? To víte, že jo. Ve Stardance. Tomu se nevyhnete, to se prostě občas stane. Ale snažíme se ten začátek, který je nejtěžší, protože to jsou ty největší nervy, když tam stojíte vzadu a říkají vám tak za 30 vteřin, za 20 vteřin, tak za 5 vteřin jdeme do vysílání, tak to vám na klidu teda nepřidám. A teď máte tu úvodní sekvenci, která je docela dlouhá.
Tam je spousta informací. Musíte představit lidi, musíte říct, co se tam bude dít. Ještě musíte představit hosty, kteří tam přijdou. Takže to si všecko musíte pamatovat. Naše anglické kolegyně, tam to dělají dvě dívky, tak ty mají na každé kameře čtečku. Ti teda nemusí umět z paměti nic. A my to musíme umět celý. Takže celá ta úvodní sekvence, která může mít klidně 5-8 minut, tak to si teda musíte pamatovat. Tak když tím začínáte, nic příjemného. A už jste to zkoušel jako navrhnout? Oni mají čtečku. Já vám bych to moc nechtěl. Protože já jsem se byl podívat v Londýně na finále. A ta čtečka je samozřejmě výhodná pro ty moderátory, protože se to nemusí učit. Ale všichni, kdo sedí za tím moderátorem, to vidí taky. Takže vy, když máte něco, co by aspirovalo třeba na to, že to budou mít nějakou pointu nebo něco, čemu se lidi můžou zasmát, tak ty lidi za váma si to 100% přečtou dřív. To vás nutí, jste zvědaví, že jo? Jasně. Tak vás to nutí se podívat. Tak to budou vědět dřív, než vy to řeknete. To je mi teda tak nepříjemné, že to já radši se pokusím se to naučit. Herec, moderátor, ale i muzikant Marek Eben, když už mluvíme o muzice, pojďme připomenout vaše bratry znovu. Bratři Ebenové, 40 let spolu. Já jsem se dívala na ty ročníky, to znamená, že vašemu nejmladšímu bratrovi bylo 18, když jste začínali koncertovat? Já myslím, že ani ne. My totiž si to přesně nepamatujeme, kdy jsme začínali. To je výhoda, že my nemůžeme nic slavit. Ne, nic neslavíme, víme plus minus, kdy jsme mohli tak začít hrát, ale já si myslím, že Davidovi nebylo ani 18. Já bych řekl, že mu mohlo být tak 16, když jsme začali hrát. Teďka vám vychází nová deska, co my víme. První kritiky jsou velmi pozitivní. Čtete kritiky? Jste no to víte, že čtu. Čtu, protože člověk je prostě zvědavý, to vám nedá. A moc se nás to potěšilo, protože to víte, jak to je s novou deskou. Nikdy nevíte, jaký ten ohlas bude, jaké přijetí bude i u té kritické obce. Takže když se to sejde, tak je to vždycky velké štěstí. A my jsme nevydali dlouho desku, 9 let. Takže o to větší je ta nervozita, jak to dopadne. No a kdy je ta nervozita větší? Když takhle čekáte první kritiky na desku, nebo třeba před premiérou, nebo před tím živým přenosem? No tak samozřejmě, že největší tréma je živý přenos. Pokud čekáte na kritiku například napsanou, tak tam můžete být nervózní, ale není to stres. Prostě víte, že nějaká kritika vyjde a můžete jenom doufat. Ale nestresuje vás to nějak. Prostě to tam bude a už s tím nemůžete stejně nic dělat. Ale přenos, to je trošku jiná káva. Kdo vaši novou desku viděl, tak ví, že ten přebal je v grafice křížovky. Luštíte rád, nebo má to nějaký hlubší význam? Já jsem svého času jsem docela rád luštil křížovky. A tahle ta křížovka je zvláštní v tom směru, že my jsme si udělali vlastně svoje zadání. Respektive tu křížovku vymyslel profesionál. A protože v Prolisu, kdyby někdo si nevěděl rady, tak to v Prolisu může najít, jako kdyby to tam takovým kvázi brailovým písmem měl napsáno, takže tu odpověď tam najde. Ale kdyby chtěl na ní přijít sám, tak to dá docela práci, protože my jsme si řekli, musíme aspoň ty otázky udělat tak jako trošku po Ebenovsku, takže spousta těch otázek je absurdních. To zadání toho, co by měl člověk trefit, byste určitě v žádné křížovce nenašli. Takže počkat, vy jste dali tomu profesionálovi nějaká slova, která by tam měla být, nebo ano, jak to vzniklo? Určitá slova tam byla. Ale pak tam byla také další slova, aby to vůbec mohlo nějak vyjít. Jasně. A to jsou ta profesionální křížovkářská. No takže já si myslím, že kdybych chtěl vybrat příklad, myslím si, že tam bylo zadání ocucaní a ten výsledek, to, co měl vyplnit ten křížovkář, bylo ocumlaní. A já jsem si říkal, no to tam nedáme. Tak jsme dali jako zadání Brežněv s Husákem. A vyplnit se muselo ocumlání. Hned jsme si vzpomněli na tu fotku z těch 80. let. Takže takový typ těch otázek tam je na tom obalu. Vzpomenete si, kterou písničku jste uměl jako první na kytaru? Já to bych asi nedal dohromady. Určitě něco, co jsem slyšel z rádia.
Nevím, jestli to bylo něco od Beatles, ale řekl bych, že ne, protože ti měli poměrně sofistikované písně. Tam jste si se základní sadou akordů většinou moc nevystačil. Já bych typoval, že to byla nějaká country písnička nebo folková. Tak pojďme k písničce, když mluvíme o muzice. Jakou byste vybral z vaší desky? Pro Frekvenci 1 speciálně. Pro Frekvenci 1, tak řekl bych, že to musí být krátké, musí to být poměrně úderné, musí se tam zpívat hned, žádné dlouhé předehry tam nesmí být, ani tam nesmí být žádná dlouhá sola. A tomu by odpovídala píseň, kterou máme teď na té nové desce, která vznikla jako následek rozhovoru, teda ta inspirace byla následkem rozhovoru dvou takových studentek, který jsem slyšel při jedné cestě tramvají a píseň se jmenuje Tio. Tak jdem na ní. Tak pojďme. Marek Eben je s námi dnes na Frekvenci 1, pokud můžeme ještě zůstat teda chvíli u té muziky. Co teď chystáte? No, teď nás čeká oficiální křest toho alba. A samozřejmě nás čeká série koncertů po různých městech v České republice, takže budeme hrát v Sonu, což je takový velký klub v Brně, budeme hrát ve Zlínské filharmonii, křest desky bude ve studiu 2 na Václavském náměstí 15. listopadu, no a celou řadu dalších štací, Plzeň tam máme ještě, takže takové oblíbené štace, kam zajíždíme. A kmotry máte? Víte, že jsme o tom ještě neuvažovali. Já vlastně nevím, jestli budeme mít kmotry. Ono je to ještě pro nás daleko, 15. listopad. No tak jako křest bez kmotra. Já si pamatuju, když jsme nechávali křtít první dceru, tak jsme se ptali pana faráře, co potřebujeme. A on říká, no to dítě a kmotra. No tak to je samozřejmě, to je jiná věc. Když křtíte dítě, to je vážná věc. To není jako křtít album. Já vím, že naši desku, která se jmenovala Tichá domácnost, tak tu křtil Páter Reinsberg, což byl kněz, který naše rodiče oddával, nás všechny tři křtil, mě oddával, bráchu oddával a bráchovi děti křtil. A říkali jsme si, no tak ten by to mohl udělat. A on to moc nechtěl pokřtít. Říkal, já to jenom požehnám. To se nemá křtít, prostě křest je vážná věc, to by se nemělo dělat. Takže sice se tomu říká křest, ale ještě nevím, jaký bude ten rituál. Ještě bude to požehnání maximálně. Požehnání. Tak, no. Když jste tady mluvil o těch koncertech na různých místech, jezdíte spolu? Přece jen jste tříčlená kapela v podstatě. Tak kde jste... pak tříčlená? My jsme šestičlená kapela. Už také. Už 20 let jsme šestičlená kapela. Ale to se na Frekvenci 1 neví. No já mám pocit, když jsem vás viděl naposled, jak jste tam byli jenom tři. No tak to jste nás viděl před 20 lety. Před 20 lety. No, ne, ani neříkejte. Ne, před 20 lety. To jste nás viděl tak před, já bych řekl, no 32 lety. Tak. My jsme měli 12-letou pauzu, kdy jsme nezahráli ani notu a pak jsme začali hrát právě s kluky z ETC, což je Pavel Skála, který hrál taky v Marcias, a Jirka Zelenka, bubeník od ETC, a Jaromír Honzák, jazzman, a ti s náma hrajou do dneška. No a nemrzí je, že se právě stane přesně tohle z toho občas? Jakože všichni vědí, že bratři Ebenové jsou tři a že oni jsou tak ten druhý plán? To bych řekl, že většinou se to ví, to jenom... jenom někteří to neví. Jenom Míra. Aneta, já jsem asi, jak jsem měl upřený ten zrak, prostě jenom do té první řady. Jasně. No jo. Tři obličeje, které znáš. Navíc tam praskla struna, si vybavuju na tom koncertě. A myslím, že vy jste to tam... No to trvalo, ta výměna trvá relativně dlouho. To trvá vždycky, ano. No, ale já jsem měl pocit, že to je připravený, že to je záměr. Jak skvěle, jako to bylo, víš, jako no to protnuté vůbec. Tím mluveným slovem, říkám, to musím mít připravený, to není možný prostě, že to ne, ale je to vtipný. Dobrá škola moderování. No, to věřím. To byla moje průprava vlastně koncerty s kapelou, protože tam se pořád takovéhle věci děly a vždycky výsledek byl, říkej něco. No, jasně, no. Tak to znáte z rádia, co vám budu povídat. No tak pojďme ještě k tomu moderování, zítra všechno vypukne, Stardance, scénáře připravené, kostýmy nažehlené, všechno. No. Nemyslete si, v pátek to je ještě pro mě třeba docela zásadní den. Během Stardance se nemůže stát, že byste mě v pátek večer viděli někde hrát. To je úplně vyloučené. Tam je ráno zkouška,
pak někdy bývá ještě jedna. A pak je poslední možnost, kdy ještě s tím můžete něco dělat. Vy zjistíte tak, co funguje, co nefunguje, ještě vidíte pořádně ty tance, takže se můžete podívat, jaká je ta situace. Je to poslední možnost s tím něco dělat. Takže definitivní scénář většinou přijde mailem v 03 hodiny ráno, ještě, že je ten mail. A já přijdu o 6 hodin později na generálku, a tam to všichni mají vytištěný. To mě teda přijde jako absolutní zázrak. Když si představím, jak by to vypadalo dřív, to by se muselo všecko schvalovat, tak zaplať pánbu, že máme svobodu a že se to dá dělat takhle. Když jsem mluvila o těch kostýmech, o kalhotech, zvlášť ty pánské, já si pamatuju, že moje babička byla krejčová, pánská krejčová. A vždycky mi říkala, prosím tě, v kalhotech si nikdy nesedej, protože se vytahají ta kolena. Můžete si vy vůbec během toho přenosu sednout, anebo opravdu ten kostým je posvátný a nedej bože, aby se vytahala kolena nebo cokoliv se s ním stalo? Víte co, já si tam moc nesednu. Já tam pořád někam přebíhám, na něco se dívám, koukám do textu, co se bude dít, takže tam si teda moc neposedíte. Ale jako když máte dobře ušitý smoking, tak si v něm sednout můžete. A tanečníci, ti samozřejmě můžou, protože to jsou úplně jinak udělaná, abych tak řekl, úplně jinak udělané přístroje. To nejsou kalhoty, to jsou přístroje. Například kalhoty od tanečního frku, tak ty mají svoje specifika a v tom můžete dělat všecko možné. Stejně jako ten frak samotný, protože u normálního obleku nebo fraku byste zvedli ruce, když máte ten rám. A v tu chvíli by vám ta ramena vylezla nahoru. To se nestane u tanečního fraku. Ten je ušitý tak, aby ta ramena byla pořád vlastně dole. Takže tanečníci ty můžou sedět, jak chtějí. Ne tak tanečnice, protože když to jsou šaty na standard, no tak to jsou velké sukně a všecko možné, co se tam děje. To myslím, že dámy to mají těžší. No tak jo, moc děkujem, že jste si na nás udělal čas. Děkuji za pozvání. Takhle před startem Stardance, určitě ho je málo. Samozřejmě těšíme se na koncerty, těšíme se na další ročník. Děkuji moc, díky. Marek Eben byl spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.